Ahoj, jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady budeme utíkat z mateřské školky a bude nás tady nahánět. Spíš mi to přijde, že jako kdyby to byly jesle než mateřská školka, jo, když je tam tohle hnusný mimino. Ne, má poblitej brindák, ty vogo, pastelku, ne, jak se jmenuje, voskovku v nose a každý vogo jiný ještě k tomu jednomu. Víte, co mi to připomíná? To mimino ze Simpsonových. Přesně, to je ono. Ne, ne, ne. To druhý, akorát víc. A ještě má k tomu dva zuby, okej. Okay. No nic, my se jdem na to vrhnout. Dáme si, a ono tady není. Takhle to vypadá mnohem líp. Máme tady krásnýho medvěda a samozřejmě co? Je to z první osoby, takže já jsem úplně nahraná, protože víte, že já první osobu nesnáším a už teď se mi to nelíbí. Je to úplně napěs, počkej. Ten medvěd. Ježišmarja. To má červený oko. No, já jsem vypnul elektřinu teďko a najednou mě přijde jako... To je takový ten medvěd, který nahrává, že jo? Kontroluje ty děti tady. Jo a jo, on to má jenom v jednom oku. Kameru. Dobře, počkej, tak já si to jdu taky zmáčknout. Očividně každý to má teda jiný, což i tak je to dobrý. A budeme muset, vyskákat se někam nahoru. Dobře. Teď těch hračkách. Teďka jsem chtěla říct, my jsme jako taky ty děti, nebo... Myslím, že jo, my prostě zdrháme, jakože nechcem být prostě... Ježišmaky. Jsou to jesle, jo, jednoduše, není to mateřská školka, jsou to jesle. Pokud nevíte, co to je, tak si to najděte, nebo se zeptejte rodičů. takže tak. Pravděpodobně jste tam asi nebyli, ale možná i mohli být. Já nevím, jestli jsem byl, myslím si, že nebyl. Ty jsi nebyl ani ve školce. Nebyl, no, ježišmarja, my jsme se nějak zmenšili. My jsme furt mrdaví. Jo, ale češ na to, tamhle, jak kdyby si to dítě s náma hrálo, jakoby. Jo, kdyby jsme byli, já nevím, mravenec nebo něco takového prach. To se, dobře, pod náma jsou spajky, takže nepadej, jo. Hlavně. To jsou voskovky, ne? To jsou voskovky. Jo, aha, tak ono to je, dobře. Tak jsou jenom ořezaný, fakt hodně dobře ořezaný. Docháde, na mě spadla. Ježišmarja. Dobrý, nevadím, dáme si to ještě jednou. To byl vždycky můj sen, nechat se propíchnout pastelkou. Propuchnout, přesně. Propuchnout, ano, přesně tak. A teďka kam? Jo, tady máme, jo, ale tady musíme, ježiš, tak to bylo těsný. Trošku mi to připomíná z letadílko z Tower Defenseu, o to si taky dost píšete. Nic novýho tam není, takže točit to určitě nebudem, ale včera jsme ho hráli. Jo, no my to spíš hrajeme, než že bychom to točili, protože si vedli, že to je furt jedno a to samý to je. Přesně tak, my se snažíme, ne že bychom se chtěli lovit nebo takhle, ale když člověk už je, jak to říct, už nemá co hrát, nebo už ho nebaví to, co většinou hraje, tak prostě jsme zapli Tower Defense. Ale dobrý, zatím nám to jde. Co je prosím tě tohleto, Porta Prison, to můžeš jako vytáhnout, když to si koupíš, aha, no že můžeš jako někoho tady uvěznit, nebo co? Jo, tak to bych asi, nechtěl bych to, dobrý. Ne, snad tyhle ty kostky jsem v životě neměla, jako když jsem byla dítě. Já taky ne, já si to taky vůbec nepamatuju, že by něco takového u nás doma bylo. Vůbec, ani omylem. Mně přijde, že ty kostky jsou hlavně v Americe, prostě jako takhle propagovaný. Ježišmane. Asi pravděpodobně. Tak co si budem zrovna jako... Mm-hmm. Zrovna u nás z těch kostek byste asi moc jako nesložili jako moc slov, bych řekla. No, navíc, to ne, ještě... no. Ještě byste to jako složili špatně, třeba skrz pravopis nebo tak, což by asi jako nebylo dobrý. Do kurníku! Musíš dobrý, být tak... rychlejší. Už, já to zvládnu. Dobrý, tak teďka to jak přeskočím. Jsem možná ráda, že to nevidím z toho pohledu, jako má Benda. A jo, já to dám, jenom vy prostě dejte chvíli... Puš. No. Hurá. Bylo to těsné. Nebudu kecat, bylo to těsné. A teďka momentálně jsme se... Okej. Ne, že bych to chtěla zkusit, ale musí to být mega cool. Dobrý, jdem dál. Bylo docela vtipný tě vidět, jak letíš jen tou hlavou napřed a pak se flákneš tou hlavou o tu zeď. Jo, já jsem to viděla zase z pohledu, že ty se právě rozsekla vlastně o tu zeď akorát ze zadu, no. Nepůjdem tady na letadílko, i když to letadílko nikam nevede, takže asi ne. Nekoukej se pod sebe. Vidím dvě ruce. Nekoukej se pod sebe. Dobře, jdem dál.
Myslím si, že to mimino bylo hezčí. Tohle yeah. už vypadalo trošku mrtvý mimino, ne, že ne? Pozor, dítě no. spinká. Musíme být potichu. No. Čekaj, Ježiš. Já chci vidět. Jak chrápe. Já to prostě neuvidím. Ono chrápe. Čekaj, se mohybla noha. Poslouchej. Teď to udělalo jiný zvuk než chrápání. Ono to chrápe a prdí, že jo? Ne! Jde po mně. Jde po mně. Už jde. Ne, já nechci, mimino, běž pryč. Sice to je chrastítko, ale trochu to je říct, začátku vypadalo jako zvon na záchod. Ježiš, má ta voskovka je fakt nechutná, ty kráso. To mi tak připomíná, že my doma zvon na záchod nemáme. Ne, já ho nestíhám, Maki. Ty to nestíháš? Tady, tak si upřímně tak. Ježiš, ještě ne! No tak, vypad... No dobrý, tak mě zabil. Dobrý, mě se tam seklo o ty schody. Seklo se mi tam o schody, tak dobrý. Jako vážně? Jo, seklo se mi na féra o schody. Že jakoby, jak tam jsou ty schody, asi už jsem tady a zmačknu tlačítko, jo. Já radši dojdu až sem, kvůli tomu, kdyby náhodou si to dítě rozmyslelo a já bych to neviděla. Dobře. Ono začalo brečet. Jakože si s ním nechceš hrát, jo? Jo, hej, ono fakt tady brečí, vidíte tady to chrastítko, nevidíme si se to dítě, jak se tam zaseklo, jo? Přesně tady o tohle ten, o ten výkusek, tak se mi zaseklo a brečí tam teďka. Jo, počkej. Ne, moje se nezaseklo, ono jde furt za mnou, jde nahoru, Maki, ty jsi mi tady... To, lhala. Co? Nelhá, já ho tam mám zaseklý. Furt jde za mnou, ježišmarja, dělej, klikej. No tak, jak to otevřít? Aha, počkej. Já nechci no. říkat, ale já mám seklý tady, ve zdi. Ve zdi? Jo, tak to je dobrý, ne? Buď rád, já mám totiž jenom ksicht venku, víš? A teď už bolí! Počkej. No, brečí. Ježiš, pojď, škoda, že ho nemůžeš vidět, já ho teda vidím jako on taky na zemi, no. Já viděla jenom takhle chrastítko, jak tam prostě dělá. Ono si to dítě tam... lehlo a pak jenom bolí, no. Ježišmarja, co to... Jako chce sežrat? Jo, teď nás sežere to dítě. Ježišmarja, ale... to dítě s... To je divný! O, to je hustý! A teď vidíš, dobrý. Všechno sežral. Sežral medvěda. Zelenýho. Zelený, jo. To byl určitě gumový medě. Tady dokonce a Lego. Lego. Který se potáhl! No, prosím, nezabíjej mě. Dobrý. Já ti nezabijím, bože! Že ty jak se na to stopnul, tak... Ono se propadlo. Tak to byl nějaký zelený toxický věc. To jsou podle mě věci z nosu. Z nosu? V těle? No, jakože no. Většinou jako mladí děti to taky žrala, ne? Asi pravděpodobně jo. Ale myslím si, že v tomhle věku, co on ještě byl, tak ještě asi ne. Prostě zašťouráš v nose a vytáhneš nudly. A pak jim ham. Dobře. Řekla bych, že každý měl takovýhle období. A pamatuju si, že snad naše máma nás jako plácala přes ruce, že ne? No já to taky nedělal, ale jako vím, že se to dělávalo, že bo jako nějaký děti to dělávají, že jo? Maki, pro tebe je nejlepší, já jsem to taky tak dělal, skákej a koukej se ze strany. Přesně tak. Takhle jsem skákal já a udělal jsem to během chviličky. Tak. Venda normálně mi poradil, mi a sám sobě nám. No tak tady to bylo takový napěst, no. Dobrý, mám to. A ty vogo, tady jsou fakt hodně daleko ty skoky, nebo respektive tak vypadají, že jo? Jo, vypadá to hrozně daleko. Jo! Co to bylo? Jaká obří koule zelená. Já čekám, kdy... Už je tu. Nevím, je tu. Co to je, ale... To je... Bohni. Koule suchýho z nosu. Fuuuuj. Radši schovej. My jsme v těle, ne v nose, vole. A tady doprava. Nikdy nevíš, co tady najdeš v tom těle malýho dítěte. A tohoto je jako co, to je helikoptéra? Ne, to má být asi jako páteř a trup nebo něco takového. Možná. Vypadá to jako helikoptéra. No má takhle ty listy té helikoptéry nahoře, víš? Jak mají ty vrtule. A co je prosím tě tohle? To je výroba čeho? To je výroba, nevím čeho, ale vypadá to fakt divně. Nesmíš se to dotknout, nebo můžeš? Já nevím. Já nevím, já jsem se asi... To je... Já bych řekl, že to je výroba hlenu. Hlenu. No, z nosu. Hlen z nosu? Jo. Hlen se dělá v krku, ne v nosu. Je. A teď budeme krkat. A nebo to jsou ty prdy, možná, jak jsme slyšeli předtím. Budou ty prdy.
spíš. Ježiš, máte tohle nahoře, to je use these to build. Ečko? Ne, člověk, jako ne to, ale pokud máte mladšího sourozence, který je v tomhletom věku, tak to asi pochopíte, jo. Ale jak máme teďka nově jakoby synovce dvouměsíčního, tak člověk by nevěřil, že tak malý dítě umí vyprodukovat tak silný prdy. Jo no, dokonce je to občas silnější než maky. Víte co? To je jako fakt takový úplně, jako že čučíte, jo, nejhorší je, když tam máte ještě jako ruku úplně takhle jako vám to tu ruku jako oduní o tu plínu. No vypadá to fakt hrozně. Oduní. No má, já používám jenom jednu. Jo, vlastně to nám ukazovala Iris. To je taková bochcávka, že jo? Přesně tak, na to jsem úplně zapomněla. Počkej, kam jsme se to dostali, my jsme sem dopadli úplně... Neříkej mi, že to je speedrun. To byl normální. Neskoč ze mě už. To bylo božský dítě. Neskoč ze mě. Mně se to celkem líbí takhle. Vypadni, je nepříjemný. To bylo božský dítě, který bylo nahoře a když si... No nic, nebudem to rozebírat. Jo, speedrun z první proč osoby. Proč mám jednu oranžový ruce? Já taky nevím, jaký mám, ale chci říct, že speedrun z první osoby je mega cool a docela by bylo cool, kdyby nám třeba Radikal udělal speedrun z první osoby, tyjo. Prosím, ne. Radikale, prosím! Jako bylo by to fakt mega cool udělat přímo jenom speedrunové oby, prostě v první osobě. Ale s checkpointama. No jasně, že s checkpointama, ale bylo by to hustý, neříkej, že ne? Ne, nebylo. Ale jo! Rozhodně ne. Proč mám už furt máš oranžový ruce? Já nevím. Ne, už mám normál. A jo, má něco se změnilo, jak teďka jsem dopadla. Zase hran. Zase hran. Teďka budu mít boss fight. Bazooka. S bazookou. Okej, okay, ježišma. Jakou jedině to má... ne! Víš, co střílíme? To je. To jsou voskovky. Ale nevořezaný. No jasně, prostě střílíš po něm voskovky. A on ne po něm, ale musíš to střílet po těch dětech, co jdou po tobě. No vždyť jo. Aha, já to střílel prostě po něm, že jo. Je, ty jsi nekoukal do strany. Ne. Je, tady červený dítě už není. Už není. Už není. Na to, že jakoby tady zabijete v podstatě děti, je tak přijde, že je tady... zabijeme celou školku. Tak je tady jako... Je. Velký, jako velký prostranství. Sice jako je fajn, neskákej bože. Malí děti neumějí skákat, ne. Co to držej. Malí děti neumějí skákat, jak to řekla, ne? A kdyby promiň, uměli? Skákat můžete takhle jenom s ním, jo. On to sám nedokáže. Dobrý, mám to a jdem dál. Já taky, já si po tobě. Bazooku mám velice ráda, nebo obecně, jakože nevím, mě to přijde strašně zajímavá zbraň. To není bazooka, to je voskovkárna. Dobře. Je, teďka bych dala maněk shift, teda ctrl, pardon. Fortnite, víc zase, tyjo. Ježišma, ne, let's go, co to je? Ty jako pojedeš po tom dítěti? Prosím. Ty jsi s tím autem odjela! Já, a nemůžu to dojít, počkej. Ne, já už nejsem rychlá, já jsem pomalá, počkej na mě! Čekám. Ne, tak jeď, já se vezmu jiný. Dobře, tak jedu. Dobrý, dobrý, dobrý. Nevím, co to sakra jako je za auto, dost by mě zajímalo, jak potom bude vypadat. Ježišmarja, já to vidím teďko z té druhé strany. Ježiš, to je prostě hlava toho dítěte, takže my jsme teoreticky jako tu hlavu toho dítěte odstřelili a teďko jsme z něho udělali auto. Okej. Okay. Teda ono, když seš jakoby na kraji té hlavy, která je šišatá, nebo nevím, tak tam musíš chodit, protože tě to, jak to říct, nejseš na tom stejném místě, takže proto jsme předtím minule spadli. A já jsem celá zlatá, to se mi mega líbí. Jo no, pojď dopředu, než to zmizne rychle a to vidíš už. Ježiš, to je divný. Okej, okay. Jinak moje zlatá sucha se mi velice líbí u... A Venda se umístil, cool. Jo, jsem třetí na serveru. To je dobrý, krása, krása, krása. No nic, já bych to tady ukončila, doufám, že se vám to líbilo. Ne, že mně se to líbilo. Musím říct, že po dlouhý době se mi nějaký escape jako fakt líbil i rozesmál. Tenhle ten je fakt dobrý, budete mít v popisku videa. Super, Venda s bazookou. My se vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.